Je 4:50 a náš výlet asi začne, pokud neušneme. Nevím, kdo to vymyslel. Asi půl jedenáctý, my jsme dorazili zhruba kolem 8:30 do Drážďan. A mimochodem už od nádraží bylo vidět, kolik lidí tady chodí v šálách, v trikách, v drezech a podobně s Drážďanama. Všude po městě samozřejmě nálepky, pokreslené baráky a všechno. Teďka jsme byli u stadionu ve Fanshopu, takže na odpolední zápas jsem vybavený, doufám, že docela dobře. Počasí nám přeje, protože mělo úplně původně celý den pršet, ale naštěstí ta předpověď šla až na odpoledne, což je úplně super. Teďka si půjdeme projít město, no a ve 4 hodiny to všechno vypukne. Za 2,5 hodiny je zápas, my už teďka budeme pomalu tam směřovat, dáme tam asi nějaké jídlo a chci být před startem zápasu určitě na stadionu, ať vidíme tu atmosféru a doufám, že to bude stát za to. Počasí nám vyšlo na to, jaká byla předpověď a to, jak jsem říkal i ráno, že možná bude pršet, tak nakonec to úplně posunulo až na večer, takže za deště se budeme vracet a uvidíme. Ještě dneska po zápase asi 1,5 hodiny máme na to se přesunout na vlak, takže jsem taky mega zvědavý na to, jestli to stihneme. Takže se vidíme až na zápase. Jsme na stadionu hodinu před výkopem a K-blok už je tady v celé svojí parádě. A jenom si pojďme užít zápas. I know.
parádně, no. Nahoru to říkám. Skoro 30 tisíc lidí. Dobrý.
po zápase 3-1 výhra, nádherný zápas. Druhý poločas celkem náročný, ale nakonec se Dynamo zvládlo, takže paráda, 3-1. Tak jsme konečně doma, 10:30 večer, já toho mám úplně plné zuby, ale naštěstí všechno vyšlo tak, jak mělo. Jestli někdo budete mít možnost do Drážďan zajet, doporučuji fotbal, doporučuji i město, i když teda nemám ho prochozený úplně, ale doporučuji i město, je tam pár dobrých podniků. A já jdu spát, já jsem úplně mrtvý. Mějte se krásně, doufám, že se vám to líbilo. Jestli jo, tak určitě dole zanechte like, případně nějaký koment. A vidíme se u dalšího dílu Football Manageru s Drážďanama. Čus!